Dobré odpoledne, dámy a pánové. My vás vítáme na úplně posledním workshopu tohoto dne, na posledním workshopu celé dnešní konference, která byla věnována systému podpory začínajících učitelů a ředitelů. Ten poslední workshop bude opravdu ve velmi komorním prostředí. Je vás tady málo a já bych vás chtěla moc poprosit, kdybyste si mohli zapnout kamery. Je to pro nás fajn, abychom nemuseli koukat do černé obrazovky a viděli, že je nás tam víc. Tak zdravíme známé i neznámé. Dobré odpoledne, dobrý den. Super, děkujeme moc. Děkujeme moc. Tak teď nám to opravdu hodně pomohlo. Díky, díky. Tak ten poslední workshop nese název Rozvojový rozhovor se začínajícím učitelem. Reflexe adaptačního období aneb, jak efektivně nastavit plán profesního rozvoje. A je věnován pohledu vedení školy. Takže budeme se zamýšlet nad tím, jak vést rozhovor se začínajícím učitelem tak, aby byl pro něj zajímavý, aby byl pro něj přínosný, aby ho někam posouval. A budeme se na to dívat očima ředitele školy nebo zástupce ředitele školy. Já se jmenuji Romana Lisnerová a jsem ředitelka a zakladatelka gymnázia Artion. A je tady se mnou Vašek Nádvorník, zástupce ředitele základní školy Londýnská z Prahy 2. Nejsme tady celý realizační tým, někteří kolegové se na nás dívají z vedlejších místností a podporují nás tedy skrze kamery, což je fajn, za což jim děkujeme, ale hlavně děkujeme vám, ředitelům, kteří jste, nebo učitelům, kteří jste se přišli zvenku zúčastnit našeho workshopu. Možná jste si všimli, že tady sedíme tak trochu netradičně v kavárenském prostředí. To je totiž záměr. My s Vaškem hodně věříme tomu, že takové rozhovory začínající učitel a vedení školy nebo uvádějící učitel by měly probíhat někde mimo budovu školy. Někde vlastně v prostředí, kde ani jeden z nás není zatížen nějakými příběhy nebo situacemi, ale kde se můžeme opravdu s čistou hlavou zabývat tím, co je cílem, a to je povzbudit začínajícího učitele k jeho rozvoji. Já jsem teď tady ukázala na Vaška, je to z toho důvodu, že my takový jeden rozhovor pro vás máme připravený. Nebude to ukázkový rozhovor záměrně, je to rozhovor, kde bude spoustu přešlapů, a bude tam také možná spoustu inspirace. A až ten rozhovor vám tady zahrajeme, protože vstoupíme do úplně jiných rolí, než v kterých jsme tady teď, tak ho společně budeme rozebírat. Budeme si říkat, co z toho rozhovoru, co jsme viděli nebo co jsme slyšeli, je fajn, co bychom si třeba chtěli všichni podržet a čeho se vyvarovat, co tam úplně nesedělo a co třeba nepůsobilo úplně dobře, jak na ředitele školy, tak třeba na toho začínajícího učitele. No a na začátek začneme takovou jako lehkou teorií nebo spíš naladěním se na téma. A Vašek nás tady teď naladí na adaptační období, naladí nás na plány, na profesní rozvoj. A já už mu předávám slovo. Děkuji, Romano, za slovo. Já vás tady zdravím. Ani tak nenaladím. Já si myslím, že v okamžiku, když si máme o něčem povídat, tak je dobré ukotvit, o čem si vlastně povídáme. Takže máme dvě dnešní témata. Jedno se jmenuje plán pedagogické podpory. Zkrátka PPR. A já vždycky, když mám nějaké slovo, kterému rozumím, nerozumím, tak co si pod tím představit? Plán. Kdysi za socialismu, když jsem se narodil, bylo pětileté plánování, pětiletky, všechno bylo super naplánováno, pak se plánovat přestalo, ale já jsem přesvědčen, že plánovat se musí. Já si nedovedu představit, že by dělal kantora bez toho, abych měl plán. Že bych cokoliv ve svém životě dělal smysluplně dlouhodobě, bez toho, abych si nějaký plán vytvořil. Nemusí být velký, nemusí být podrobný, ale musím vědět, co chci dělat. To je to první P. Druhé P je profesního. Tady je obrovská otázka, co je to naše profese. Když se bavím o profesi kantora, tak vždycky vidím, někteří z vás to asi znají, viděli jste seriál možná Rozpaky kuchaře Svatopluka. Na začátku se zpívá úvodní píseň, kde je kuchař je umělec, virtuos a stratég. A tak dále. Takže když si vzpomenete na tuhle píseň, tak pro mě je to samý učitel. Takže učitel má mnoho rolí a proto profesní podpora je právě a plán profese
je ta profese širokánská. Může to být cokoliv. A rozvoj, plán profesního rozvoje, vždycky se musím nějak posouvat. Proto to tvořím. Tvořím to proto, že chci se posouvat. A když tyto tři věci mám dohromady, tak můžu tvořit něco, co je plán profesního rozvoje. A protože tady jsme v aktivitě začínající učitel, což já jsem taky začínal nedávno, to jsem měl ještě vlasy, tak v té době, když jsem já začal, tak moc varianta uvádění, neuvádění, adaptačního období nefungovala. Dostal jsem třídu sedmáku a starej se. Ale teďka existuje něco jako adaptační období. Snad bude i schválené zákonem. V tuhle chvíli je to v Senátu. Takže uvidíme, co Senát, jestli zvednou senátoři ruku nad novelou zákona o pedagogických pracovnících nebo ne. Já věřím, že ano, prezident to podepíše. A tam je uvedeno, že existuje adaptační období. Dokonce, že bude 2 roky. Což taky byl vývoj. Rok nebo dva, teďka už jsou v tuhle chvíli platné 2 roky. A dokonce je tam i pozice uvádějícího učitele. Já s některými věcmi v tom zákoně trošičku nesouzním, protože tam je myšleno, že ty adaptační období je 2 roky od začátku pedagogické profese. Ale třeba pro mě, když někdo přijde k nám na Londýnskou, tak byť má 20 let praxe, tak je to z pohledu naší školy stále začínající učitel a zaslouží si podporu. Stejně jako já, kdybych přišel učit kamkoliv jinam, tak budu aspoň nějakou dobu začínající, protože neznám to prostředí. Takže adaptační období není jenom pro úplný mlaďochy, ale je to i pro nově nastupivší do konkrétní školy. Trošku jiný, ale je. Že adaptační období má nějaké fáze, něco se tam děje, to také uvidíme, a v určité fázi máme naplánován ten plán profesního rozvoje, ten rozhovor. No a poslední, pro některé z vás to může být novinka, dokonce je vytvořena i metodika, je vytvořen nějaký dokument, který popisuje, jak s tímto pracovat. Ten dokument je skvělý, úžasný, jedinečný, nejlepší, dělal jsem ho já, mimo jiný. A samozřejmě teď naším týmem jmenuje se Model systému podpory začínajících učitelů a spatřuje finální světlo světa asi před týdnem. Takže teďka za chvilku bude nějaká kampaň a doporučuji ten model otevřít. Je to hodně stran, ale stojíme si za tím, psali jsme to. Takže já jsem, jak dostal pokyn, že vás mám naladit, tak doufám, že jsem naladil a předám slovo zpátky Romaně. Jo. Tak děkuju, naladil. Naladil a ukotvil, abych použila i tvoje slova, tak fajn. No a my dnes, jak tady Václav říkal, tak budeme se zabývat plánem profesního rozvoje a i ta ukázka bude o tom, že se začínající učitel a ředitel školy sejdou poprvé za tu dobu, co začínající učitel učí v té dané škole, to znamená na konci prvního roku jeho pedagogické praxe v té dané škole. Bude to na konci prvního roku adaptačního období, protože i tak jsme popsali právě v modelu, o kterém Vašek mluvil, tak jsme popsali tu dobu, kdy je zapotřebí udělat jednu větší reflexi. Reflexi toho prvního roku. Takže my se tady s Vaškem budeme bavit o tom, co prožil za ten první rok. Budeme si povídat o tom, co se mu dařilo více, co se mu dařilo méně. No a samozřejmě také se budeme bavit o tom, kam dál, na co by se chtěl zaměřit v tom druhém roce jeho působení ve škole, kde bude. Využijeme k tomu a zároveň vám představíme jeden ze sebereflektivních nástrojů, kterým je balanční kruh. Možná balanční kruh znáte, možná s tím pracujete, tak balanční kruh bude právě nástroj, který my tady v té ukázce využijeme. No a vás poprosíme, abyste si dělali v průběhu poznámky. My vycházíme často z takové metody 4U, čili co jsem uviděl, co jsem uslyšel, co jsem ucítil a to čtvrté máme, co bych udělal. Co bych udělal z toho, co jsem uviděl, anebo co bych třeba udělal jinak. Tak zkuste si tuhle metodu 4U, uviděl, uslyšel, ucítil a co bych udělal. Zkuste si to popsat, abychom potom měli nějaký podklad, o čem mluvit dál. No a já si myslím, Vašku, že bychom mohli začít. Já už každopádně mám to třetí U ucítil.
Tady je káva a tady mám tulipány. Takže já cítím tulipánovou kávu, takže já jsem spokojen. Fajn. A? A já dojdu se přesunout do své role a potřebuji se k tomu postavit, tak poprosíme klapku a za chviličku začneme. Kde je? Je Vašku, ahoj. Čau. Prosím tě, já se strašně omlouvám. Přijímačky, nestíhám. Tak. Je to fajn, tak ty už jsi objednal, mě taky. Děkuju, děkuju. No, co se dá dělat, měl jsem žízek. Jo, já to je vůbec jako dneska, to je katastrofa, nestíhám. Tak jo. Tak co máš dneska? Mám, no měl jsem žízeň. Jo, dobře. Už nemám. Co ještě bych chtěl mít? Jo, mám tady nějaký ty obrázky, co jsi chtěl. Je, tak fajn. Tak OK, Václave. My se scházíme poprvé za tu dobu, co učíš u nás ve škole, abychom se trošku podívali na to, jak se ti daří, co u nás ve škole ti klape, co úplně ne. A já jsem ti asi tak před 14 dny posílala balanční kruh. Tak vidím, že jsi ho pročetl a dokonce jsi ho i vybarvil. No, tak já když vedu takhle ty rozhovory se všemi učiteli, tak já ti nejdřív řeknu, jak to vlastně dělám. Pokud už mají vybarvený kruh, tak zhruba tak 45 minut, někdy nám to trvá i hodinu, povídáme si o těch jednotlivých výsečích toho kruhu. Někdo tomu říká třeba pizza, tak se koukneme na jeden dílek té pizzy, na druhý a vždycky se tak jako vyhodnotíme, jak se ten kolega cítí, co mu jde, co mu nejde. Potom k tomu něco přidám já a na závěr si připravíme takový plán. No a pokud budeš chtít, můžeme jít tímhle samým způsobem. Já si k tomu budu dělat nějaké poznámky. Nepíšu si nic o tobě, ale píšu si taková klíčová slova, co třeba říkáš. No a když budeš chtít, tak ti to okopíruju, dám ti to a potom z toho může vyplynout plán. Dobře. Je to tak OK pro tebe? Když to tak je, já s tím nemám problém, mě to nevadí. Super. Tak jo, tak když se teď takhle vlastně podíváš na ten tvůj balanční kruh, tak do kterého toho dílku ty bys se teď nejradši zakousnul, kterým bys teď nejradši chtěl povídat? No, já jsem typický Čech, takže začnu od toho, čemu nerozumím, co mi nejde, co je špatné, protože takový hold asi jsme. Za mě, když vemu ty texty, které tady mám k dispozici, kompetence k plánování výuky, kompetence k realizaci výuky, kompetence k hodnocení výsledků vzdělávání, kompetence k sebereflexi a profesnímu rozvoji, kompetence administrativní a organizační, kompetence komunikativní a sociální. Tak když jsem dostal samotný tento balanční kruh, tak jsem chvilku přemýšlel, co to je. Naštěstí jsem od uvádějícího dostal k tomu ještě další vysvětlení, což mi pomohlo. Protože takhle bych si to moc nedokázal představit a začal jsem si vybarvovat. A začneme od toho, co mi podle mě šlo, podle mě, co mám nejméně vybarvený, což jsou kompetence k realizaci výuky. Těch bych si vybral jako první. Tak říkáš, že ti hodně podpořil uvádějící učitel, že ti pomohl orientovat se v balančním kruhu a říkáš, že by se podíval na kompetenci k realizaci výuky. A já vidím, že máš vybarvená tři políčka, to znamená asi 3 body z 10. Co ti jde v té realizaci výuky, že jsi vybarvil 3 políčka? Já musím říct, že to mě hrozně překvapilo, protože jsem na opravdu alternativním gymnáziu s umělcema, což mě jako technikovi ne, že by dvakrát sedělo, a mám strašnou starost najít takovou metodu, která bude sedět těm dětem proti vdákům, dětem, nazveme to jakkoliv, se kterými v té třídě jsem, protože musím hrozně moc měnit to, co jsem se naučil na vysoký. Tím mám, já to, co mi fungovalo na praxi, když jsem byl na gymplu, na základce, tak tady to na tom uměleckém gymplu jsem úplně vtahl. Nemám šanci. Tak říkáš, že máš starost najít nějakou metodu, která by tady fungovala na ty naše studenty a že jsi úplně vtahu.
Ale máš tam 3 body, a tak určitě něco se ti daří. No. Co to je to, co se ti daří? Ještě neutíct. Kdyby tam být stále v tom, občas mám pocit, že něco jsme se společně naučili, něco ty dětka někam se posouvají, ale jsou hodiny, tak 1 hodina z 5, kdy si řeknu, stálo to za něco. Zbývající 4 si vždycky říkám, k sakru, kudy do toho. A když si říkáš, z té 1 hodiny z 5 stálo to za něco, tak co je tam to něco, za co to stálo? Že tam vidím posun. Že vidím, ne. U těch dětí jsou dva problémy. Za prvé, aby se něco naučili, a za druhé, aby je to dostatečně bavilo. A pro mě je v tuhle chvíli obtížné vyvážit takové metody, které ty děti baví a zároveň se něco naučí. Já můžu jít tvrdě, donutit je vnější motivací, natvrdo, známky a tak dále, jde to, ale problém je ten, že pak je to nebude bavit a nebude to bavit ani mě. Tak říká, že můžeš jít tvrdě a chceš vyvažovat, aby se naučili a zároveň, aby je to bavilo. A slyšela jsem, že jsi říkal posun. A to posun, to bylo to pozitivní. A jaký posun tam u těch dětí je? Posun ve znalostech. Takže pokud tomu dobře rozumím, tak posun ve znalostech je to, co se ti ve výuce daří. A proto jsou tam ty 3 body. A proto aspoň něco tam je. A na rovinu bylo mi blbý tam nemít nic. Fajn, takže daří se ti posun u žáků ve znalostech. A co by to bylo to, co by ještě si potřeboval v téhle kompetenci? Říkal jsi vyladit, vyvážit, co se naučili, co je bavilo. Co ještě dalšího bys v té kompetenci potřeboval? Já přemýšlím o inspiraci. Přemýšlím, kde můžu čerpat inspiraci. Na to, jsme malé gymnázium, jsem tady jediný, kdo učí technické předměty. Kdo učí matiku a vědu. Jsem jediný. Od koho já se mám inspirovat, jak na ně? Ano, byl jsem se kouknout u Franty, který učí historii, to je ale něco jiného. Tam je mnohem víc práce s textem a další. Takže já bych potřeboval najít někde inspiraci, jak na to v takovémhle prostředí. Takže potřeboval bys najít inspiraci, aby ses v téhle kompetenci mohl posunout. Abych to zkusil nějak vymyslet, nevím. Fajn. Já bych tuhle kompetenci zatím takhle nechala. Zarámečkuju si tady to slovo inspirace. To je to, co říká, že bys v té kompetenci potřeboval. A pojďme se podívat třeba na další kompetenci, kterou bys teď vybral, o které bychom teď trošku popovídali. Já vždycky v Mariáši říkám rád od Šumavy k Tatram, takže od nejhoršího půjdu k nejlepšímu. A tady jsem hodně přemýšlel, jestli si mám dovolit vůbec něco vybarvit naplno. Jsem mladý, jsem po škole, jsem sebevědomý. Ano, já jsem to nakonec řekl, že to vybarvím. Původně tam ten kousíček poslední nebyl, ale řekl jsem, že to udělám. A to je kompetence k hodnocení výsledků vzdělávání. A výsledků děcek. Václave, a ty jsi říkal, že původně tam ten kousíček nebyl. Pak jsi ho vybarvil. Co se stalo, že jsi ho vybarvil? Mně to přišlo alibisticky. Prostě nechávat tam kus, tak dá se říkat, vždycky se to dá vylepšovat, vždycky něco, to je furt, tak, a to je alibismus. Tak jsem řekl, ne, já to tam průvnu. Stejně jako ten první jsem nenechal prázdný, tak jsem řekl, že tenhle vyplním úplně. Tak jo, a tak pojď do toho, co ti jde, čím bys mohl ty inspirovat ostatní, když tam máš 10 bodů? Já si myslím, že to souvisí s tou realizací výuky. Na to, jak málo jsem je, myslím, naučil, to dokáže zhodnotit tak, že se s dětskama nemíjíme mezi hodnocením a sebehodnocením. Neboli, že mé hodnocení je velmi podobné jejich sebereflexi a že si myslím, že to prostě je fér. Že si to myslím já jedno, ale oni si to mysleli taky. A jak to víš, že si to myslí, Jošku? Zaprvé jsem se jich na to zeptal, ale to mi budou říkat pohádky. A za druhé se mi to doneslo potrubní poštou JPP. A můžeš trošku přiblížit, co je to potrubní pošta JPP? JPP jedna paní povídala a potrubní pošta znamená, že tady jsme malý gimpl, se tady všechno povídá, rozkecá o těch přestávkách. A přišlo za mě x kolegů, že prostě děcka to berou, jak je hodnotím, že to není nejkrásnější hodnocení, ale že prostě cítí, že to tak je spravedlivé.
Já oceňuju tohle a sama jsem si to ověřila, když jsme měli setkání nad portfolií, protože tvoje sebereflektivní archy tam opravdu studenti založené měli a to sebehodnocení jejich a tvoje reflexe opravdu byly jenom v malých niancích odlišné, ve většině případů jste se sladili dohromady. Já v tom vidím velký potenciál a vidím v tom zase vlastně něco obráceného, že ty můžeš inspirovat někoho jiného tím svým přístupem. Děkuji. Vašku, prošli jsme celé kolo, všechny kompetence. A kdyby jsme teď měli se podívat na plán profesního rozvoje, v které té kompetenci ty by ses chtěl příští rok nejvíc posunout? Z logiky věci té, která mi jde nejmíň. To musím se prostě, buď se posunout, nebo se musím vykašlat na to dělat učitele. To znamená, znova se vracím k té realizaci výuky. A tam prostě potřebuju najít cestu. Takže když bych do plánu profesního rozvoje napsala téma kompetence k realizaci výuky, to by bylo to, na co se chceš zaměřit. To je hezký nadpis. Děkuju. A pojď mi ještě připomenout, prosím, ten cíl. Můj cíl je najít takové metody práce s dětmi, které budou na tuto skupinu, na tyto děti fungovat. Tak, napsala jsem najít takové metody, které budou na tyto děti, na tuto skupinu fungovat. Když tenhle ten cíl budeš mít, co to přinese těm dětem? Bude to obojí dohromady. Může to bavit a i se něco naučí. Pak to bude bavit i mě. A slyším, že naučit a bavit, a to je to, co jsi vlastně říkal, že hledáš rovnováhu, tak znamenalo by to, že bys s tím i našel trošku rovnováhu mezi tím, co je baví a co ano, se naučí. Ano, já potřebuji najít takové metody, které budou bavit a zároveň se něco naučí. A co to přinese tobě, Vašku? Bude mi to bavit taky. Takže tebe to bude bavit a děti to bude bavit a zároveň se i něco naučí. Ale furt, já potřebuji najít to místo, kde se budu inspirovat. Kde můžu? To je se potřeba zeptat tebe. Kde existuje jiná podobná škola s podobně umělecky založenými gymnaziálně nebo umělecky založenými dětmi nebo alternativně založenými, abych se dokázal tam naučit a nejde mi o humanitní předměty. Když se jmenuji literaturu, je plná metod pro humanitní předměty. Mě jde o techniku. Jak mám děti naučit časem logaritmy? Zábavně. Tak jak mám naučit děti logaritmy zábavně a kde najít školu, kde se inspirovat? Možná, že bychom se mohli podívat do asociace svobodných škol. V asociaci svobodných škol vím, že je to asociace, která nedávno vznikla a některé ty školy jsou víc zaměřené na umění, některé víc na techniku, některé na přírodní vědy. Možná bychom mohli najít inspiraci tam. Dobře. Tak já můžu si tohle vzít třeba jako svůj úkol, že se podívám do asociace svobodných škol a pokusím se s nějakou školou navázat kontakt. Až se mi to podaří, tak bych ti řekla a mohli bychom třeba spunktovat nějakou návštěvu. Co ty na to? Super, to mi dává smysl. A pojďme si třeba stanovit termín. Já hodně potřebuju termíny a teď je to úkol pro mě, jak tě podpořit v tom plánu. Tak aby to pro tebe bylo fajn, aby nám to nezapadlo, tak co myslíš? 2 měsíce? Jak je to pro tebe dlouhá doba? Já si myslím, že co neuděje měsíc. Protože teď mám půlku května, červnu se nebudu, od půlky června dále každý na prázdninách. A vy ten kontakt potřeboval do měsíce? V tomhle školní ne, je potřebuji mít kontakt, protože teďka budu kontaktovat, abych v září mohl někam jet. Dobře. To znamená, do měsíce bych potřeboval jet pomoct kam. Dobře. Já si myslím, že pro mě je to taky schůdný. Tak jo, napíšu tady do 15.6. Do 15.6. bych ti dala nějaký kontakt a domluvili bychom se, kam bychom v září vyrazili. A já ještě v červnu budu kontaktovat a v září bych to chtěl, září říjen bych to chtěl zprodukovat. Fajn. Vašku, mám tedy brát to jako tvůj krok, který uděláš na plnění cíle, ta první návštěva v září, jo? Takže píšu nám tady v září návštěva školy a já do 15. června seženu kontakt. Díky. Fajn. Václave,
chceš okopírovat to, co jsem ti tady napsala, anebo volíš tu druhou variantu, kterou mám s ostatními kolegy? Já si to, že to napíšu, ne, já si to vypočím. Já jsem moderní, já si udělám cvak a mám to tam. Díky. Super. A já si to přepíšu a dávám to k sobě do plánu pedagogické podpory školy. Dík. Taky děkuju. Ještě jednou se omluvám za ten začátek. Příště si budu muset lépe naplánovat čas. Pane vrchní, platí. Já tam do kavárny. Tak já zase trošku vyskáču z role. Fajn. Tak dámy a pánové, jsme zase tady Václav a já, Václav a Romana. A teď jsme měli připraveno, kdyby vás bylo náhodou víc, že vás rozdělíme do skupin a vy si ve skupinách budete povídat o tom, co jste viděli, slyšeli, cítili a co byste z toho udělali a co třeba ne úplně tak, jak jste tady teď zaznamenali. Protože je vás málo, jsme v komorním prostředí, tak pojďme to teď udělat jako takovou debatu a Václav bude psát nebo já budu psát? Já jdu psát. Dobře. Po mě to nikdo nepřečte. Jak to bude lepší pro kameru? Mám si přesednout nebo je to tak v pohodě? Jo. Já bych jenom prosím k tomu chtěl říct, že ten rozhovor byl připraven na té úrovni, že byl nakreslený ten balanční kruh. Romana ho předtím neviděla a chtěli jsme to opravdu nahrát, takže jsme se nedomlouvali dopředu, co tady zazní. Že to opravdu byla improvizace s obou stran, že i to nás při těch rozvojích rozhovorech z pohledu vedení, na to se nedokážu připravit, já musím umět reagovat. Takže proto jsem Romanu na to úmyslně nepřipravoval. A já Václava na své všetečné otázky taky ne, takže je to tak obou stran. Tak jo, tak pojďme, když půjdeme tou metodou 4U, tak co jste uviděli? Ať už to bylo v tom pozitivním nebo v tom negativním rámci. Co ten začínající učitel dělal, co ta ředitelka, jak to tam bylo? Co jste uviděli? Já bych, když tak jestli můžu, všichni, kdokoliv. Mně to přišlo ten začátek, že se tam tak jako přiřítila. A já, kdybych byl v kůži Vaška, tak bych byl takový trošku smutný, že jsi to líp nenaplánovala, že máš na mě třeba málo času. Tak ředitelka se tam přiřítila. No. Má málo času. Přišlo mi to tak, no. Uh-huh. Pak už ne, ale začátku bych z toho měl takový rozpačitý pocit. Uh-huh. Fajn. Málo času, rozpačitý pocit. Díky. Co ještě jste uviděli? A pojďme rovnou si zapněte mikrofon. Já teď nepřeštu úplně jméno. Dobrý den. Nervozitu, stres. Nervozitu ze strany učitele a stres vlastně od ředitele. Ze strany ředitele. Uh-huh. Nervozita, stres. Uh-huh. Co ještě jsme viděli? Tak jestli můžu já ze servisu, je mě slyšet? Uh-huh. Já jsem Vašku cítil z té strany velké rozpaky. Nevěděl jsi ze začátku, co té Romaně odpovědět. Co vlastně chce? Hmm. Slovo rozpaky. Rozpaky. Určitě. Nervozita, stres, no. Začátek, přiřítila se, málo času, rozpaky. Co ještě další jsme viděli? Jestli můžu já, tak já zase na začátku takový to, kdy ten začínající učitel, no když už si chtěla ty obrázky, tak jsem to teda vyplnil. Když už si chtěla ty obrázky. Díky. A jestli můžu ještě já. Podle mě Vašek to potom velmi pěkně napravil. A byla vidět taková chuť opravdu se do toho položit, že opravdu si najít ta slavá místa a opravdu si rozhodnout o svém příštím profesním rozvoji. To se mi moc líbilo. Jo, nebyla tam žádná arogance. Nebyla tam nechuť, bylo tam vidět takové nadšení, asi ho to baví. A je v té práci rád, což je strašně dobře. Tak ať tam nemáme začínajícího učitele. Mm-hmm. Viděli jsme, že je v práci rád, že ho to baví. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak. Co jsme slyšeli? Co jste slyšeli?
co jste slyšeli, že tam zaznělo, že tam padlo. Tak jestli teda můžu já bych velmi pozitivně hodnotila to řetězení otázek. Vlastně bylo vidět, že ta ředitelka, přestože teda přišla v nějakém stresu, takže byla dobře připravená na ten rozhovor a že to nebyly jen tak nahodilé otázky, ale vždycky reagovali na toho učitele. Takže slyšeli jsme řetězení otázek. Děkuju. Co ještě dalšího jste slyšeli? Podporu, balanční kruh. Podporu. Balanční kruh. Já teda určitě zase jsem slyšela to, že z té počáteční nejistoty se to přetavilo v podstatě ve velmi profesionální rozhovor, kdy do toho byl ten začínající učitel už vtažen, už jako opravdu měl chuť spolupracovat. A z takový ten prvopočáteční despekt k tomu ho vrátil zpátky k tomu, že začal pracovat na tom a začal přemýšlet o svém rozvoji. Začal přemýšlet o svém rozvoji. Co jste ucítili, když jste pozorovali ten rozhovor? Já teda důvěru v toho učitele ze strany té ředitelky. Důvěru v začínajícího učitele. U učitele strach, zmatenost a svázané ruce. Strach, zmatenost, svázané ruce. Co ještě jste ucítili? Chuť té ředitelky mu pomoct. Chuť ředitelky mu pomoct. Co ještě dalšího jste ucítili? Od ředitele volno. Od ředitele? Omluvu. Omluvu. Od ředitele omluvu. Důvěra v začínajícího učitele, strach, zmatenost, svázané ruce, chuť pomoci, omluva ředitele. Co ještě dalšího jste cítili? A od ředitele volnost. Volnost. Podporu. Fajn. Ucítila jsem, že z té schůzky odchází s úkolem ředitel. Ze schůzky odchází s úkolem ředitel. Dobrá. A co z toho byste udělali tak, jak tam bylo, a co byste udělali úplně jinak? Já v roli ředitelky bych nechtěla odcházet s úkolem. Nechtěla bych odcházet s úkolem. A kdybychom to dali do pozitivního rámce, co byste teda chtěla? Chci, aby s úkolem odcházel učitel. Aby s úkolem odcházel učitel. Co ještě dalšího byste udělali tak, jak zaznělo, anebo jinak? Já bych přišel včas. Já bych přišel včas. Víc bych tu debatu rozvinula. Dala jakoby možnost tomu učiteli dát vlastně ten prostor, co by chtěl udělat, co by chtěl, jak by si to představoval on, co by chtěl po mně jako po řediteli, jak mám já mu vlastně to klima, tu půdu pod nohama připravit a pomoct mu. Víc mu dát prostoru, rozvinout debatu. Já bych určitě mu nedala na začátek ten balanční kruh bez toho, že bych mu ho vysvětlila, protože on se dozvídal o té metodě od uvádějícího učitele. Bylo to od té ředitelky jakoby nahodilé ve chvíli, kdy dávám sebehodnotící nástroj svému podřízenému, tak mu to musím vysvětlit. Vysvětlila bych balanční kruh.
A tím si myslím, že by se odbouralo i takový, to tady máš ty obrázky, ale tím, že by to bylo ode mě vysvětlené a cítíš, že na to dávám důraz, tak si myslím, že by to mohl ten začátek trošku být jinak. Díky tomu. Díky. Co ještě dalšího vás napadá? Co byste udělali tak, anebo jinak? Já bych teď právě navázala na paní, co říkala přede mnou, že jsem tady mám poznámku, že jsem z toho slyšela a cítila, že pan učitel přesně nevěděl, co si má pod těmi kompetencemi představit, nebo neznal kritéria hodnocení těch kompetencí. Jak vlastně těch 10 bodů má vypadat? Co to je těch 10 bodů? A to souvisí s tím, co jsme slyšeli, že je vhodné ten balanční kruh předem ze strany ředitele se začínajícím učitelem prodebatovat. Co třeba která kompetence znamená v prostředí té školy? Protože my jsme se tady bavili o kompetenci k realizaci výuky a ona může úplně něco jiného znamenat v prostředí našeho gymnázia, úplně něco jiného v prostředí jiného gymnázia. Takže určitě tohle ano. Co ještě dalšího bychom udělali jinak? A nebo stejně? Já bych se přimlouval za to stejně, že jsme všichni Češi. Všichni víme, jak to dělat, že to jinak, takže z toho to vyplývá, že cokoliv tady padlo, bylo blbě. Nic nebylo dobře. Já bych nic neměnila, já bych vyšla, já bych došla k cíli. K cíli prostě na rozhovor, jak se vedl, tak prostě dojít vlastně od začátku až do konce. Takže cíl. Mm-hmm. Takže neměnila bych v rozhovoru nic. Dobrý, děkuji. Mě to dává smysl, já jsem za to strašně rád, protože jste vyčapli mnoho věcí, které jsme tam úmyslně dali. Jeden nebo druhý. To se týká jedné záležitosti, když vezmeme. Nervozita, stres, to je za mě úplně pochopitelné, že začínající učitel, který sedí před ředitelem, je nervózní a je ve stresu. Takže to chápu. A ten úplný začátek, ten byl hrán jenom i z toho důvodu, že balanční kruh pro hromadu začínajících učitelů je úplně něco nového. To znamená, opravdu tady je to nějaký obrázek a vůbec ten začínající si nedovede představit, sedí poprvé na rozvoji rozhovoru se svým šéfem. Je nervózní, jak pes doma se na to připravuje, hledá barvičky. Takže to opravdu z pohledu vedení školy, co já třeba zažívám, že ty rozhovory vedu se svými učiteli, tak je to opravdu o tom, že musím být připraven, že oni jsou nervózní. A i z toho důvodu jsme v kavárně a nejsme v kanceláři školy nebo nejsme ve škole. Já se blbou říkám, musím jít na neutrální prostředí. Já bych k tomu ještě doplnila. Opravdu najděte si vždycky čas a priority. I když ten den vím, že už mám dlouho naplánovanou v 3:30 schůzku v kavárně se začínajícím učitelem, tak i kdyby mě zastavilo 10 dalších rodičů a učitelů, omluvím se asertivně, nezlobte se, potkáme se příště, potkáme se zítra, protože dneska už mám tu schůzku. Přiběhnout na poslední chvíli vystresovaný, uřícený někam na smluvenou schůzku, není to fajn. Už jenom to, než se člověk vydýchá, než si uvědomí, že teď už není ve škole, je někde jinde a že je tam teď jako podpora toho začínajícího učitele, tak sami jste viděli, asi v normální situaci, kdyby se tohle stalo, tak by ten ředitel asi delší dobu lapal po dechu. My jsme tohle teda připravený měli, že ten začátek uděláme záměrně takhle, aby bylo vidět, že fakt to není to prostě úplně dobré ani pro jednoho, ani pro druhého. Takže čas, určitě si na to udělat čas. A možná Vašek mi dá za pravdu, že mě takové rozvojové rozhovory opravdu trvají 60 minut. Jo, a pokud chci všechny kompetence projít, na všechno se podívat, jak z toho, co se tomu kantorovi daří, tak i z toho, kam bych chtěl v té kompetenci jít, potom si ještě vybíráme, která z nich bude ta prioritní pro ten další školní rok. Takže opravdu těch 60 minut si počítám vždycky na toho jednoho učitele. Jo, já si počítám 2 hodiny, abych měl to trošičku, že to je cesta do hospody a cesta z hospody. Jedna z věcí, co se mi, či 2 hodiny na to dávám, a co se mi vyplácí,
Na začátku ostentativně přepínám mobil do letového režimu. Sedneme si ke stolu, objednáme si pivo, víno, čaj, kafe, to je jedno. A říkám, hele, jo, sekundu, víš, že mi furt volej, já si teď vypnu do letového. Aby prostě ten člověk viděl, že teď jsem hodinu, dvě ve své rozlítanosti, ve všem prostě, co lítám po tom baráku, jenom a jenom pro něj. A dvě hodiny sedíme spolu a je můj mobil úplně ukradený. Já vím, že to můžu udělat cestou, můžu to udělat předtím, ale to, že to dám mu najevo, že pro něj si vypnu mobil, je věc, která může hodně pozitivně naladit a natáhnout to, natáhnout tu atmosféru, že prostě mě ty moje učitelé znají, že jsem rozlítaný v jednom kuse a furt něco řeším a teďka najednou si na dvě hodiny sednu na zadek a kecám se svým učitelem. Co se osvědčuje? Psát opravdu v ruce, tuška, papír. Úplně se mi neosvědčilo v řadě případů, když jsem si otevřela počítač a zapisovala jsem si poznámky do počítače. Vlastně jsem tam uměle vytvořila nějakou další bariéru mezi námi. Jo, i když sedíme vedle sebe nebo přes roh stolu, což je hrozně důležité, abychom k sobě měli blízko, neseděli přes stůl, tak ještě je fajn vzít si opravdu tu tušku, papír. Je to takové přirozenější, ličtější. A ten počítač opravdu není úplně to nejlepší. A možná jste si všimli jedna věc, když jsme tedy u toho začátku, že řeknu tomu učiteli, hele, budu si dělat nějaké poznámky a klidně mu to dám potom obsat, okopíruju mu to, protože jsou tam vlastně jenom ta klíčová slova, abych nestratila nit a abych také mohla potom řetězit ty otázky. Jo, takže tohle je vlastně věc, na kterou jsem chtěla upozornit. Já si občas beru tyhle desky pevný, protože ne vždycky se na tom kavárenském stolečku je místo, nebo něco takového, tam je sváčinka, tam je a takové věci, tak tohle můžu mít na klíně a můžu psát. Takže pevné desky já si beru strašně rád a baví mě. Co by asi za normálních okolností, ještě když jsme v tom úvodu, bylo delší, kdyby to byla první zkouška a už byl začínající učitel připravený na balanční kruh, věděl, co která kompetence zahrnuje, tak bych s ním určitě déle hovořila o tom, jak obyčejně ty zkoušky vypadají. On už by to asi věděl i od uvádějícího, ale delší dobu by zabralo to, aby si představil, jakým způsobem tedy ta zkouška probíhá. Možná bychom spolu ještě i ladili tu formu i délku, jo. Takže tam tohle bylo určitě zkrácené. Tak, mně se třeba ještě v rámci toho poslední vyplácí, že společně do té hospody jdem, takže hromadu věcí máme šanci během těch 5 minut, než dojdeme do našeho oblíbeného kubistra na Míráku, propovídat a říci, ale může se ptat, jaký byl den, můžeme prohodit x slov, můžeme se naladit a pak nestrácíme ten čas u toho stolku, ale to je, není to špatný a zajistím, že nepřijdu pozdě. Protože tam jdem společně a když si táhnu portfolio, tak to té dámě vemu, jsem za galantního. Těch metod je víc. Že ona ten se ty portfolio, to je takhle těžký a já nic. Já mám destičky, tak to měníme. Takže opravdu i ty začátky můžou být jiné. A jenom v principu ještě úplně jedné, jestli je to se začínající nebo s kterýmkoliv učitelem. Ty rozvojové rozhovory jsou stejné. Jenom ten začínající neví, jak na ně. Tam je ten zásadní rozdíl. Proto je tam ten začátek trošku jiný, trošku asi delší. A možná i v tom začátku ještě zmínit ten časový rámec, aby jsme si vyladili, kolik kdo má času. Jasně. To je důležité. Díky. Tak, uslyšel. Aha. Řetězení otázek. Krásně řetězila to, Romanka, to je nádherný, nevěděla na co. A to je dovednost, která je pro lidi, pro vedení, který s tím nemá zkušenosti, jedna z nejtěžších. To, když jsem s tím začínal, tak jsem měl připravený, na co se budu ptát a uteklo mi to. Hmm. Na to mě fungovalo nepracovat na balančním kruhu, ale na rozhovoru, který má daný otázky. Byli jsme prostě měli přesně otázky, který ten učitel znal dopředu a věděl, na co se ho budu ptát a já jsem věděl, co mít lepší osnovu. To mi pomohlo na to řetězení, protože ten balanční kruh na rovinu už je hodně vyšší level. A začít s tím jako vedení školy bez zkušeností je to náročné. Protože nevím, kam to dopadne, nevím, kam to půjde. Takže to na rovinu je hodně těžké. Řetězení otázek a otázky otevřené. To jsou prostě vlastně zásadní věci. Říká se, nikdy nevíš, na co jsi se zeptal, dokud nedostaneš odpověď, ale kdyby třeba kantoři opravdu odpovídali na uzavřenou otázku,
ano, ne, a nerozšířil ji, tak se asi nepohneme. Takže ty otevřené otázky jsou hodně důležité. Hodně důležité jsou otázky na budoucnost a rozšiřující otázky. I když se člověku něco nedaří, tak vždycky se snažíme ho pohledem dostat někam dál. Mohla tam padnout třeba otázka, Václave, když si představíš, že už tu dovednost máš, je tady květen 2024, jak to vypadá? Aby on se vlastně sám přenesl do toho budoucna, aby se dokázal žít do toho, že už třeba tu dovednost má rozšířenou. Takže tohle všechno ještě tam mohlo padnout. A pak jsou tam ty otázky rozšiřující, které vlastně mimochodem tady teď používám taky. Co ještě dalšího vás napadá? Máme tady tohle napsáno, to jste viděli. Co ještě dalšího jsme viděli? A zase je to něco, co podporuje myšlení, rozšiřuje myšlení toho začínajícího učitele. Jo? Druhá věc, co tam byla velké slovo, je podpora. Ten učitel musí vědět, že je podporován. Možná to dnešní mladěši potřebují víc, než jsme to kdysi potřebovali my, víc na to slyší, ale prostě podpora, podpora, podpora. Vědět, ten začínající to musím dávat najevo. A někdo tam říkal, že nebylo dobré, že ředitel odešel úkolem, a ne učitel, ale to zase pro toho učitele začínajícího, jako pro mě by bylo strašně fajn vědět, že tomu řídovi stojím za to, aby pro mě si dal úkol, že mě tím chce pomoct a podpořit. To znamená, to, že odešel ředitel s úkolem, je pro mě pro začínajícího wow, on přesto, že to má tolik práce, i mě ještě tímhle chci pomoct. To znamená, spolu začínajícího to bylo hodně příjemné. Kdyby tam k tomu nedošlo a měl úkol Vašek jenom říkám, tak já bych záměrně položila otázku, co bys potřeboval ode mě, abys ty svoje kroky k tvému cíli mohl naplnit. Vždycky se tam na to zeptám a ve formuláři plánu profesního rozvoje mám kroky učitele, co udělá učitel, a kroky ředitele. Co udělá ředitel, co ode mě potřebuje. A může to být třeba i finanční podpora, což mi pomůže v plánování s finančními prostředky do konce kalendářního roku. Může to být třeba zrovna najít školu, kde se můžeme inspirovat. Může to být nakoupit literaturu nebo upravit rozvrh na příští týden, protože potřebuju odjet do školy XY a podobně. Může to být cokoliv, ale kdyby to tam nepadlo, tak stejně bych tuhle otázku vlastně tam jako položila, jo. Považuji za hodně důležitý to právě z toho důvodu, aby ten začínající učitel, nebo jakýkoliv učitel, aby se v tom vlastně necítil sám. Jo. Poslední otázka, kterou já vždycky mám na každém rozvojovém rozhovoru, zní, co může vedení školy udělat pro to, aby se ti u nás učilo lépe. Vymyslí jakoukoliv drobnost. Prostě poslední otázka je tato. Co můžeme udělat pro to? Vymysli si. A třeba mi někdo řekl, že bych chtěl lednici do kabinetu. Tak ji za 14 dnů měl. Nebo vymalovat kabinet. Nebo něco, prostě nějaká upádrnost, no. Nebo že potřebuje tuto lepší. Je pravda, že jednou jsem se i dozvěděl takto, že záchodový papír je moc hrubý. A i to, prostě jak jsme začali kupovat, je mější. O to nejde. Ale opravdu ta věta a opravdu to řeknu, co může vedení školy udělat pro to, aby se ti u nás učilo lépe. A to je vidět ta podpora, to je vidět ta účast a my to myslíme vážně, pak si to sepíšeme a snažíme se to udělat. A bohu dík, dost často odpověď, vlastně já nevím, já mám vše krásné. Tak, to tam máme dál. Balanční kruh, o tom jsme se bavili. Já ještě k tomu balančnímu kruhu, to se mi vyplatilo v něm nikdy nemít polovinu. Já jsem absolutní nepřítel sudého počtu a poloviny. Takže sice Romanka říká, že to bylo na 10 bodů, ale ve skutečnosti já jsem udělal podlý trik, bylo to na 9. V tom balečním kruhu, co máme, je 9 výsečí. Protože Čech se hodnotí na půl. To je další vlastnost Čecha, tak z půlky. Takže úmyslně, já když dělám s balečním kruhem, nedám možnost poloviny. Buď větší polovina, nebo menší polovina. Jo, takže to je taková drobnůstka v tom balečním kruhu, co se mi strašně vyplácí, nemít tu variantu úniku z poloviny. Proto nemám rád trojky. Takže to je jenom taková drobnost k tomu balančnímu kruhu. Nejistota a profesionální rozhovor ve to. Domenka je profesionál. A že jsme navzájem přemýšleli.
Ono je to přemýšlení navzájem, jak jsi řekl, je to vlastně o raportu, jo? O nějakém naladění se na sebe a čehož můžete vlastně docílit i pouhým dechem. Když cítíte, že se vám začínající učitel trošku ztrácí, tak stačí naladit se na něj dechem a hned si ho tam zase získáte zpátky k tomu svému tématu. Jo? Takže řetězení otázek, ten raport, to naladění se, být vlastně v tom, neodcházet s myšlenkami někam jinam, ale být v tom tématu s ním. A je to tam potom hrozně hodně cítit, že ta energie tam pluje a jsou jakoby na jedné vlně. Ucítili. Důvěra začínajícího učitele. Na rovinu, v koho jiného mám mít důvěru? Když odejde začínající, tak budu mít rok práce s novým. A kde se to sežene dnes? Kde seženeme učitele? Tam si tady inzerát, kdo se ozve. Takže primárně zkusme důvěřovat tomu začínajícímu učiteli, co to jde. Lepšího nemáme. Zatím. Tak, co tam bylo dál? Strach, zmatenost, svázané ruce. Tam ani nechtěl. U začínajícího učitele. No, takže to vychází z toho, že je začínající, že poprvé mluví s vedením školy a tak dále. Takže to je, na to musím být připraven z pohledu vedení, že to je. A ucítili chuť pomoci. Omluva, neboli účast. Prostě to, znova zpátky. Řídě se snaží být pro toho uvádějícího učitele. Pro něj něco udělat. I kdyby nechtěl. Tak volnost, ředitel si dal úkol, to už jsme říkali. A co bychom udělali? Šli bychom víc na cíl? My bychom určitě za normálních podmínek prošli všechny kompetence. Určitě. Nevybrali bychom si jenom dvě. O tom už jsme také hovořili. A ten cíl by byl jasně formulován tak, jak vlastně si ho tady Vašek potom napsal, nebo jak mi ho nadiktoval. Jo? Přijít včas, o tom jsme říkali, to je velmi důležité. Dát si úkol, tam bych teda zastávala ten názor, dát si úkol oba dva, i ten ředitel, i ten začínající učitel. Ale tady je strašný ho si dát majzla, když už si dám úkol, tak ho musím splnit. Musí to být reálné. Musím to být, jako i ředitel, nesmím na něj zapomenout. To je to sem, jako když dám slib dětem. Jakmile dám slib začínajícímu učiteli a nesplním ho, tak mu to musím vysvětlit, kátce, přinést omluvenku a tak dále. A nebo prostě je to důležité. Je důležité, aby ve mně měl tu důvěru, že nekecám. Takže jestli je dám úkol, tak ho prostě splním. Máme tam kritéria hodnocení. To jsme říkali, že opravdu, pokud zvolíte balanční kruh, je zapotřebí mít ho vyladěný, vědět, co která kompetence znamená, co skrývá za dovednosti, jak to u vás ve škole chodí, jaká jsou kritéria pro to hodnocení. Ale já s tímhle mám trošku problém u balančního kruhu a hodnocení nějakých dovedností. Já si nedovedu představit, co je kritériem dobrého výkonu. Já teďka mám za sebou 15 nebo 18 rozhovorů nad balančním kruhem se svými učiteli. A byli tací, kteří měli všechno úplně u středu. A jsou to špičkoví kantoři a kantorky. A pak někteří měli skoro všechno vyplněno a zase tak špičkoví nejsou. Je to strašně individuální. To znamená, i když já nebudu, jako ten začínající přijde s tím, že to má hodně malý nebo hodně velký, ve skutečnosti je to furt to samý. Já se musím optát z pozice vedení, jak to myslí. Takže já bych dopředu rozhodně nedával nějaká kritéria, když zvládnu 4 vyučovací metody, napíšu si pátý level, když zvládnu 9 metod, napíšu si 9. Ale je to opravdu, balanční kruh je sebehodnocení, sebereflexe. Všechno je správně, nic není chyba a je to obrovsky individuální. Takže když bychom to shrnuli, tak já nemůžu nikdy balanční kruh porovnávat učitel A, učitel B, učitel C, ale ten balanční kruh slouží k tomu, abych srovnával sebe se sebou samotným, abych viděl ten svůj pokrok v té konkrétní kompetenci nebo v té dovednosti. Jo? A je hezké ty balanční kruhy si schovávat a pak za rok, třeba za dva, za tři reflektovat, jak se to posunulo. Byla to otázka třeba, kde to bude na konci, když se ti to podaří, nebo když se ti to nepodaří. Takže ta kritéria jsou obrovsky otevřená. Já chápu, že chci všechno měřit, ale zrovna u toho balančního kruhu mi to prostě nesedí. Neříkám, že to je špatně, já říkám svůj pocit, že já bych to tak nedělal. Nejsou to prostě kritéria školní, ale je to pro hodnocení sebe sama.
A to se dá říct v tom balančním kruhu bez vysvětlení, že můžu vysvětlit tomu učiteli, cokoliv tam nakreslíš, je na vás. Je to tvoje věc, co to nakreslí, je to na tobě. Představ si, že... A tam se dá říct. Poslední schod je tvoje největší dovednost, kterou získáš za 40 let, anebo tvoje dovednost, kterou bys mohl mít teď. I to jsou různé přístupy k tomu balančnímu kruhu. A to se dá definovat, ale tady na začátku. A nebo s tím pracovat při tom rozhovoru. Okay. Václav, já si myslím, že jsme prošli úplně všechno, co nám tady kolegové řekli, že viděli, slyšeli, cítili a že by udělali. Něco by možná udělali stejně jako my, něco by udělali úplně jinak. V tom jsou ty rozvojové rozhovory jedinečné. A samozřejmě jinak bychom se bavili spolu, kdyby byl učitel, který už 20 let učí v naší škole, jinak jsme se spolu bavili jako se začínajícím učitelem, který přišel úplně poprvé a učíš u nás první rok. A jinak to bylo jako teď, protože vnímejme to jako ochutnávku, jako část jenom toho rozvojového rozhovoru, abychom si na ně mohli ukázat, jak by to třeba mohlo pro vás být efektivní. Dámy a pánové, připomínky, otázky? Vaše dotazy. My jsme teďka mluvili furt. Pojďte zkusit říct, jestli máte vyzkušenosti s balančním kruhem a s rozvojovým rozhovorem, jak jste ho vedli nebo byli vedeni. Nevím, kdo z vás má s tím zkušenosti? Tam jsem viděl levou ruku se hýbat, tak jsem říkal, zapíná si mikrofon. A ono ne. Já to zkusím. Prosím. Nejsem tak jakoby dobrý řečník, takže se právě moc nechci hlásit ani moc takhle mluvit veřejně, ale každopádně ta podpora z řady vlastně ředitele nebo zástupců, vedoucích, prostě je vždycky podpora, protože jednak když člověk přijde, ať je to na pohovor, ať přijde jako první den do zaměstnání a říkám, ať jsou to provozní zaměstnanci, ať jsou to učitelé, ať je to kdokoliv, tak by měli mít takovou jistotu. Opravdu měli by mít klima, měli by mít tu podporu, tu ruku, že se vlastně na ně někdo těší, že nastoupí do toho zaměstnání. A vlastně ten průvodce během, tak jak se už zmiňovala adaptační doba, že bude teďka vlastně uzákoněno na 2 roky, tak vlastně když někdo přestoupí třeba ze školy na školu, tak je důležitý třeba ten rok projít s tím člověkem, aby se vlastně cítil dobře. Já tomu říkám u nás doba hájení. Až skončí doba hájení toho učitele, už si musí sám poradit. Ať je to v mezilidských stazích nebo prostě po té pracovní stránce. Takže tak za mě asi jenom tak v krátkosti. Já na to navážu, za tohle strašně děkuji. A k tomu, aby se cítil hájen, podporován, proto existuje, a měl by existovat ten dokument, nějaký jmenuje se to plán adaptace. Neboli škola by měla mít vymyšleno, jak se svými lidmi pracovat. A pro ty z vás, kteří pracují ve škole, kde to není a chtěli by o tom uvažovat, tak odkážu jako dneska už po několikáté na model systému podpory začínajících učitelů, což je dokument, který právě teďka byl dodělán, kde jsou opravdu minimálně 15-20 různých plánů adaptace na různých typy škol. To znamená, buď ho máte, nebo se můžete inspirovat jinými školami, které již plán adaptace měly. A to je nějaká podpora. To je nějaký manuál rukojeť, která tomu začínajícímu hrozně pomáhá. Alespoň na základě toho, co jsme se s začínajícími bavili za ty 3 roky. Vašku, Aronče, mám poslat do chatu odkaz na ten model? Jo, pošli do chatu odkaz dobře, na ten model. Pošlu. Děkuju. Pošlu. Tak ještě něco na závěr od vás. My používáme balanční kruhy u sebehodnocení žáků v každém předmětu plus scénářská gramotnost napříč předměty. A děkuji za tento tip, to jsem ještě nepoužila při hodnocení zaměstnanců nebo při rozvojových rozhovorech. Vždycky máme ty otázky právě připravené předem. A toto je zase jiná varianta, taková, řekla bych, tvořivější. A vlastně já mám takové učitelky, které potřebují pořád znát nějaká ta kritéria vlastně do kritéria toho těch jednotlivých kompetencí a to hodnocení a je dobrý nápad jim sdělit, že to je vlastně jejich subjektivní hodnocení, že to vlastně nemusí být žádná objektivní kritéria, která jsou předem daná, což určitě využiju a
je to vlastně takové ulehčení pro toho ředitele, že nemusí vlastně vysvětlovat, co přesně jednotlivé stupně musí znamenat nebo mohou znamenat. Protože každý tu představu má svou vlastní subjektivní a je to tak v pořádku. Děkujeme, děkujeme za ten váš příspěvek. Vy až se podíváte do chatu, kolega Jirka vám tam poslal odkaz na... Ještě ne, já se omlouvám. Pošle ne, vám ještě, tam... Ještě jsem to neposlal, protože bych potřeboval požádat režii. Pavle, buďte tak hodný, okay. Zaktivněte chat. Já do něho nemůžu psát, takže jsem to neposlal ještě. Takže jestli by byl Pavlov, je fakt tak hodný. Budete mít odkaz na model a vy si v něm právě najdete ukázky balančních kruhů. Najdete si tam i ukázky kompetencí začínajících učitelů, uvádějících učitelů a vedení školy pro adaptační období. Ale to neznamená, že je to jakési dogma. Vy si ten balanční kruh můžete nafouknout, můžete si tam udělat nějaké svoje kompetence. Tak jako to vlastně děláte v případě žáků, tak i ten učitel ve vaší škole si může vytvořit svůj balanční kruh se svými dovednostmi, na kterých se třeba dohodnete vy ve své škole. Jo, takže spoustu inspirace právě v tom modelu pro tuhletu práci najdete. Dámy a pánové, my jsme vyčerpali všechen čas, který byl věnován pro tento workshop. Moc vám děkujeme za účast, děkujeme vám za aktivní účast, za to, že jste s námi hovořili, že jste pozorovali, analyzovali naši ukázku. Moc za to děkujeme, bylo to i pro nás velmi inspirativní. No a věříme, že se třeba někdy uvidíme naživo při nějaké další podobné aktivitě nebo akci. Moc vám děkujeme a přejeme klidný závěr školního roku. A já vám přeji, aby vám ten model systému podpory začínajících učitelů k něčemu byl. A kdybyste na něm narazili něco, co byste chtěli dovysvětlit, jména autorů tam jsou, tak nám napište. Díky moc. Díky.